Vítejte u dnešního videa. Začal jsem s perspektivou, která se schází přesně uprostřed obrázku. Potřebuju vodící linky, které mi s tím trochu pomohou. Teď si nakreslím nějaký základní náčrt silnice a okolních budov. Vlastně silnice bude přesně symetrická. A jde se barvit. Na obloze jsem si mohl vyhrát z přechody a taky jsem kromě západu slunce přidal i hvězdy. A červánky doplním později. Co se silnice týče, nechci, aby byla jednolitá. Tak jsem tu hodil jeden kas a dopravní značení. To mi hodně usnadnil nástroj transformace, bez kterého se žádný dobrý kreslící program neobejde. A jdu si hrát s konturama budov. Pořád musím pamatovat na perspektivu a na to, že tahle budova má zaoblený roh. Co se barvení fasád týče, hraju si tady s různýma brush strokes. Vytváří to zajímavý efekt. No a v programech, které umožňují jednoduchou úpravu štětců, například Photoshop, to potom jde mnohem víc vidět. Tady se ale musím spokojit jenom s těmito jednoduchými efekty, ale jsem schopný vytvořit jakousi zrnitost, nebo potom i texturu dřeva a o stínování nemluvě. Tady hodně využívám nástroj výběr. Funguje to nejen tak, že s tím, co vyberu, pak můžu hýbat, ale když barvím, ohraničím si místa, kde barvu chci. No a mimo vybranou oblast nic nenakreslím. Tady u střechy si opět můžu pohrát jak se štětci a stíny, tak i s odlesky. No a ostatní budovy už byla rychlovka nakreslit, s tou perspektivou je to vlastně pořád to samé. Nakreslit vrtulník už byla výzva. Jednak jsem musel zachovat perspektivu, jednak měl určitý náklon a jednak jsem ho kreslil ze strany, kde moc referenčních obrázků nenajdete. Takže jsem na to šel od lesa a vytvořil si jakousi vnitřní kostru, jako třeba u modelu lodí a letadel. A vrtulník samotný jsem jakoby vystavěl kolem. Jiný dopravní prostředek si žádá jinou techniku. Výzvou tady bylo, že jsem chtěl mít auto jakoby ve driftu, takže otočené o několik stupňů podle osy Z. Box jsem rozdělil na různé proporcionální části a ty pospojoval napříč, abych měl nějaký tvar karosérie. Střecha je samozřejmě trochu skosená a přední kola budou mířit rovně dopředu. A myslím, že plus minus to nevypadá nejhůř.
Poslední a za mě nejdůležitější doplněk tohoto obrázku je člověk, tedy postava zavěšená na vrtulníku. Bez tohoto človíčka, možná agenta, by to ani nebylo ono. No a myslím, že obrázek skvěle doplňuje. No a co vy? Váš názor si rád přečtu v komentářích, tak pište. A jsme v závěru. Děkuji, že jste to dokoukali až tady a budu rád za jakoukoliv zpětnou vazbu. Výsledný obrázek najdete v odkazu v popisku. A jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr. Pracuji totiž na jednom větším projektu na animovaném filmu. Průběžně zveřejňuji making of a výsledný film si určitě taky nechcete nechat ujít. A taky tvořím celkem pravidelně, tak k tomu odběru dejte i zvoneček. A sdílejte, i to mi pomůže.